Je spasa. Dám čárčku, čárčku, vole, zlatou. Dala je na barák. Pojď se! Šejky, prosím, nešejkli. Nevím, vole. Píču. Co to je prime shotgun jako? To je hovno. Optimus prime, vole. To bych řekl, co to je, ty vyjebaný děcko. To je kanon Optima Prima. Kama, vy a teba víte ta nula. Tam skáče lama, vole. What the fuck? Lam si. Dobrý, šel bych počnout tyhle. Tady je nějaký kůl a spak, kámo, tady běhá. 80-113? Kamo, kamo? To je přijel před náma, vole, na jenku. A, to je čuráci. Takhle je tady v tom. Tam hájí, já jsem ho teda viděl jsem. Kamo, edit. Mavaj, mavaj, mavaj. What? Fuck, kurva, hovna! O můj bože. Twitch, big news. Jsem dole, jsem dole, takhle. Voják na spadu. Voják, pojď, pojď, jak asi? Už padnul už. Poslouchej komandy, generál. Drbe. Ty piče, vole, tak to je magořina. Já mám nějakou hovnu shotgun do píče, není tam nějaká shotguna? Ty piče se portují, lečí do píče. Kde se děcko? Come on. Nahoře. No pa nahoře. Co to moc? Vypaď to, nechce třeba. Ty! Děláš, vole, nehuč. Kurva. To hýl jenom shieldy? Já? Ježiš. Dám šipanova. Na tom železe, ne? Jo, je tam. Ty bych opí! Oh my god, moc jen novej right now, well, bro. Ok, flex to roča. No, bo jak jsem ho přičil, ne? Kurva, to jsem nechal, že jsem tu, a já jsem nějak metroval do píči. Jako metro je finish, bro. Nějak mi to laguje, ale kurva, FPS, kurva. Tam na to, že je tady, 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 jsou taky. Fajtíš? Jo. Jsem železa, ne? Můžu být strany. Fajt, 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 fajt. Kurva, jsem to znal. To tam máš. Parfuju. Já mám bouncera, počkej. Já jsem tady časný. Daj, bouncera. Tak opal do piči, boosta. Zdrav, oni jsou vedle mě. Ne, nade mnou. Oh my god. Tady, na, na svým hlavu. Jo, pane, pane. Are you in? Tak já můžu přesnout kůl se, vola. Potom, kde seš? Jeden, to je jeden má jedno. Tam na máš, já to šel nahoru, to je vím. Tam ano, mě meritovat, pičo. To bude všechno takhle? To je trachu, vole. Don't care, bro. Jedno, jedno. Topej, topej, topej. To je movnek. Každý sám po sebe. Píčo, jak by tam skočil. Kam dosáhl, tam je týpek v zóně, prostě jiný, ne?
proč ty jich mě, když tam jsou ty v zóně? Kamo, je cigán leží do piči. Zasraj dole, kámo, kde jsou? Vidí, vidí to. Nevím, ani to hra je totální vymrdance, reálně. Kde jsem? Píče, já jsem to přetarpoval. Ale mám zónu, to je huge. To rozsvět, jak se léště. Nice. Kam? Ale! Ale! To je box mal před dvěma. Ticho. Dvakrát měs jednou řeš. Ale! Ty byli. Ty pičo. Ty to Simon Boothman. AAAAAAA! Pičo! Kokoti vyjebaní. Jo, ta... Odej, pocam. Ty piča. Messi mě zabel, kámo. Tak nejde, že to tady nejde. Pádě, je blzu akcelu. Kámo. Pádě, akcelu, vole. Akcelu. Jdu vám mluvit. Pocam, mám jí. Na piči, už jsem jenom bůzben dávala. Dobrý. Tam dáme někde, někde vedle, někde vedle. Au, dostal jsem. To jsou, vole? Nad náma jsou všude. Přímo nad náma, u mě. Počkej, já to počuji, vidím, vole. Na... Mayday. A oni jsou u mě zase dva. Dobrý. Jednoho jsem dropnul dolů. Ale zlatá pumpa. Kamu ty kurvo! Neberečky jde, se mnou jsem ti rec. On je dole u mě. Dole, u mě haši. On šel. Kamu je tam ne mnou někdo. Ahoj. Ale zlatý skar je. Kamo. Zvuky jsou úplně vyjebaný. Že jo, vole, já taky jsi šampion na hovno teďka. Musíte si dát 3D found, vole. Vyjebám se. Jsem před náma. Já vím, kam byla se. Ty čura. Záda ještě. To nemám, že chci těláš. Kurva skoro. Pane, myslel, jak jsem si to představoval v hlavě. Kamo. U mě, vole, tam hau. U mě, bych budeme dobat, vole. Jsi kecat, ale tohle jako pojď, co? Tak Bentley bohužel, ale tady kdeleze nevím s kama.
Ty vole do píči. Kurva. Na, no, no. Ty vole, já dostanu, jak malej.